Karolíno, my už jsme spoustu věcí jakoby zmínili tak okrajově, ale můžete nám tedy shrnout, jak má opravdu taková správná podprsenka vypadat, nebo jak poznáme naopak, že teda nosíme špatnou? Mm-hmm. Tak, milé dámy, stoupněte si před zrcadlo. A první věc, co uděláte, je, že zvednete ruce nad hlavu. Aha. Pokud ta podprsenka vepředu vyjede nahoru nebo ty prsa začnou propadávat spodem, tak to je ta první známka toho, že něco je špatně, a to opravdu velmi špatně. Aha. A právě to, že ta podprsenka vyjíždí nahoru, je známka toho, že ten obvod je opravdu hodně volný. Aha. A často to bývá i v kombinaci s menšími košíčky, které právě ty prsa neudrží. Já to tady zkouším, jenom byste věděli, jo, no, jezdí mi to. Když se postavíte z boku k zrcadlu, tak ten obvod by měl být vlastně vodorovně se zemí, neměl by se nikam vysouvat nahoru. Aha. A co se týče košíčku podprsenky, tak ty by měly hezky vlastně dopřát těm prsou opravdu dostatečně pohodlí, a tím pádem je nikde nepůlit, aby to nevytvářelo pod oblečením taková ta dvojitá prsa, což opravdu je takový jako nehezký. A neměly by zkrátka utíkat nikde bokem, horem a podobně. A pak takový velký nešvar je zejména u větších prsou, kde opravdu ten obvod ty prsa neudrží. Takže se hodně zařezávají ramínka do ramen, až třeba bolestivě zůstávají tam otlaky potom, i když se ta podprsenka vlastně sundá dolů. To znamená, že když mám správnou podprsenku, tak otlaky nemám? Ty tam trošku budou asi vždycky, jo, nosíme přece jenom i kabelku třeba přes to ramínko a tak, takže když to pak večer sundáte, je možné, že tam bude třeba trošku červené otlačení, ale já spíš mluvím už o takových těch prohlubních, které často už potom zůstávají v ramenou, opravdu jsou docela i bolestivé, takže dá se tomu vyhnout opravdu i s tou správnou velikostí. Přátelé, pokud jste se takhle v tom našli jako já, do prčic, já si vždycky říkám, že by bylo super, kdybych jako tady mohla jít nebo být příkladem toho, že já to mám opravdu v pořádku. Nemám. Každopádně, pokud s tím chcete něco dělat, protože já si myslím, že i to, že člověk nenosí správnou podprsenku, není pro ty prsa dobrý asi, že ta podprsenka potom není jakoby správnou oporou a můžou se nám asi prsa svěšovat. Nebo... To určitě. A hlavně často, když je třeba menší ten košíček, tak ta kostice se může dokonce zapichovat do toho prsa z boku vlastně, a to už je takové hodně nepříjemné potom. Já se ještě teda musím zeptat vás jako odbornice, já mám občas pocit, že třeba když nosím jako sportovní podprsenku nebo nějakou podprsenku, která mi ty prsa jako hodně splácne, že mám pak pocit, že mi jako budu mít lepší jako tvár, takovej pevnější, to asi. Jako když jsou splácla. No, ne, ale tak... potom vlastně, když to takhle budu nosit dostatečně dlouho a budu v tom třeba i spát, takže pak budu mít krásně pevný prsa. Já jsem teda jednou četla od nějakého plastického chirurga, že pokud by ženy nosily podprsenku vlastně neustále, že by neměly žádnou práci. Možná na tom něco bude. Ono se i u většího podprsí doporučuje třeba podprsenka na spaní, která by měla být teda měkká, bez kostice. Aha. A ta sportovní podprsenka, jak jste zmínila, to je opravdu hodně důležitá u toho sportu, aby to bylo pevné, hezky, ale určitě takové ty kompresní, já to moc nemám ráda, když to opravdu hodně stlačuje ty prsa, tak to taky není úplně OK. Ale spíš je lepší, když ta podprsenka ty prsa trošku jakoby oddělí a tím zamezí vlastně tomu pohybu. Jasně. A zůstane tam takový ten hezky kulatý tvar, nejenom, že to se všechno připlácne k tělu, tak to je trošku lepší. Ano, to je pravda. My jsme společně vybrali píseň tady od Fergie, nebo Fergie, my teda nejsme schopní, nebo nevíme, jestli je to Fergie nebo Fergie, to nevadí. Každopádně, kdo si ji přál? Jedna taková moje milá skupina, takhle zdravím přes webkameru. Ano, vy se můžete na Karolínu podívat i přes webku. A ano, takže této milé skupině posíláme Little Party Never Kill Nobody. Přesně tak. Tak pojďme na to.